just first impressions, but these few nights have raised some questions. I've never known where I'd belong, but you've made this place feel like home. In the shelter you've given me, I need your company. The world spins us around, our hands are tied, our hearts are bound, and I know we'll get the chance to do it all. A jsem majitelem společnosti Refuel Service. Právě jste zhlédli ukázku špičkové prezentace nemovitosti, která je součástí naší práce. Připravujeme a prezentujeme vaši nemovitost novému majiteli jako jeho nový domov. Používáme k tomu nejmodernější technologie a profesionály v oblasti prezentace nemovitostí. Máme společný cíl. Vaši nemovitost nechceme prodávat. My ji chceme skutečně prodat. Děláme to nejlépe, jak umíme. Nebojte se nás na cokoliv zeptat. Zavolejte, napište, stavte se. Děláme reality srdcem a děláme pro vás.